Rádi bychom navázali na úspěšnou proměnu pískového hřiště, která přilákala malé děti z širokého okolí do tohoto vnitrobloku. Nové hřiště by ještě více zatraktivnilo tuto lokalitu a mohlo by být využíváno napříč všemi generacemi. Stávající plocha už není vyhovující téměř k žádné sportovní aktivitě. Popraskaný povrch by nahradil nový. Z bezpečnostních důvodů by bylo celé hřiště oploceno ochrannou sítí a vybaveno stálým inventářem, jako jsou fotbalové branky, basketbalové koše a sloupky na zavěšení sítě, které by byly součástí oplocení.